Komerční banky v roce 2014 čekáme mírné zlepšení hospodaření, především díky oživujícímu růstu objemu úvěru. Předpokládáme, že tento růst se zvýší za asi 3,5% v letošním roce na 4,5%. Na druhou stranu ale prostředí v České republice zůstane s velkou pravděpodobností nízkoúrokové. Nečekáme, že by Česká národní banka v příštím roce zvyšovala úrokové sazby. A toto nízkoúrokové prostředí má negativní dopad na reinvestiční výnosy a celkově na čistý úrokový výnos bank. Čistý zisk by proto v roce 2014 měl růst asi o 3% po předpokládaném 10% poklesu v letošním roce. Důležitým tématem, které by měli investoři v příštím roce také sledovat, je zvyšující se požadavek na kapitálovou přiměřenost bank a také v současnosti diskutované možné zavedení sektorových daní. Požadavek na kapitálovou přiměřenost komerční banky se od roku 2014 zvedne z 8% na 14%, a to při přísnější definici regulatorního kapitálu. Management komerční banky očekává, že by měl dosáhnout hodnoty tohoto ukazatele okolo 15%, což už není tak daleko od toho minimálního regulatorního požadavku a případné zavedení sektorových daní by tuto pozici ještě stížilo. Na akcie komerční banky jsme proto v současné době neutrální, když její akcie jsou oceněny o 5 až 10% pod srovnatelnými bankami v Polsku, které ale přitom nabízí vyšší potenciál růstu díky solidnímu růstu tamní ekonomiky a není zde hrozba zvyšování korporátních daní.